Dostal jsem koberec. Ahoj. Klobouky jsou super. Dobrý, určitě je to. Hlavně v tomhle počasí, neuvaříme se na stadionu. Jo, je moc pěkný. Myslím, že nám to sluší. Já jsem dneska tady dostal krásný klobouček. Jo, je moc hezký, dokonce i se synem. Jsme si tady řekli slečná, aby nám dali, takže jsme spokojení a líbí se nám. Je to dobrý nápad, no, když takový vedro, aby lidi neměli upál, no. Je to dobrý.